What's up guys, já vás zdravím, dneska tady máme video ze hry GTA 5 Online a dneska si ukážeme, jak co nejrychleji a nejlépe vydělávat peníze pomocí modmenů a pomocí kasína v GTAčku. Úplně předtím, než si zapneme GTAčko, si musíme stáhnout a nainstalovat nějakou VPNku do našeho počítače. A to z toho důvodu, že česká vláda zakázala hazard ve hrách, tudíž Rockstar musel úplně odstranit kasíno pro Čechy. Vy tam sice můžete jít, ale nemůžete vsázet, nemůžete točit, takže pomocí VPNky se takhle přesuneme do jiné země, kde to je normálně povolený. Jakou VPNku vy budete používat, je čistě na vás. Já doporučuji zase používat Windscribe, není to žádná placená propagace, Windscribe je podle mě nejlepší zadarmo VPNka, která je, takže si to stáhněte. Pokud jste viděli video, jak se dostat na dark web, tak už určitě tenhle program znáte. By the way, tam je celá ukázka toho, jak se to nainstaluju. Vzhledem k tomu, že už to jednou počítači mám, tak si to nebudu instalovat, takže vy si to normálně nainstalujte. Ta instalace je velmi jednoduchá a potom teda, když to spustíte, tak to bude vypadat nějak takhle. Tady je úplně jednoduchý nastavení a jednoduchý spuštění, stačí tady vybrat zemi. Takže já tady vyberu Německo například, kde to kasino je povolený, nebo můžete vybrat jakoukoliv zemi, o který víte, že to kasíno je povolený, a následně tady stačí kliknout na to velký tlačítko ON a automaticky nás to připojí do Německa na to nejlepší připojení. Nezapomeňte ještě zapnout možnost firewall a nezapomeňte tady tenhle program, ten Windscribe, nechat spuštěný na pozadí, protože jakmile ho vypnete, tak se vypne i ta VPNka a zase si všichni budou myslet, že jsme jakoby v Česku. No teďka teda už můžeme s klidem zapnout Epic Games a následně GTAčko a připojit se do onlineu a následně budeme pokračovat v dalších krocích. Mezi tím, co se načítá GTAčko, já využiju čas na reklamní přestávku. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, který teďka máte na obrazovce nebo v popisku. Občas tam přidávám nějaký posty, takže mi tam nahoď follow. Následně máme nový Discord na GTAčko, takže pokud hraješ GTAčko nebo jakoukoliv hru a chceš si pokecat nebo najít nějaký týpečky na gamesky, tak se tam určitě připoj. Máš taky link v popisku v sekci odkazy. No a jako poslední, nezapomeň na like a odběr. To je klasika. Nicméně teďka chvilku počkáme, než se načne to GTAčko a já se potom ozvu. Konečně jsme, kámo, ve hře, trvalo to asi 10 minut, než jsem se dostal vůbec do hry. Teďka teda klasicky zapneme to mod menu, pokud nevíte, jaký mod menu nebo kde ho stáhnu nebo jak funguje, tak jsem nedávno vydal návod, teď to máte na obrazovce nebo vpravo nahoře nebo v popisku, a já předpokládám, že každý z vás, kdo toho video kouká, tak už to mod menu máte v počítači. Takže si ho normálně zapnete a teďka teda budeme muset se dostat do kasína. Pokud jste v tom kasínu už byli bez VPNky, tak určitě víte, jak to funguje. No prakticky nevíte, protože pokud jste měli VPNku, tak vám nic nefungovalo. Já jsem před tímhle videem to taky zkoušel bez VPNky a jediné, co mi tam šlo, bylo nakoupit nějaký tikety a to je všechno. Pak jste ty tikety ani nemohli použít, protože všechny funkce byly zamknutý díky tomu opatření, nebo nevím, jak to nazvat. Takže teďka pomocí VPNky jsme v Německu, jsme Němčouři, kámo, a jdem se teda dostat do toho kasína, takže já to zase zrychlím, protože ta cesta je docela nudná. Tady pan Hakala se docela kripl, protože teď mi došlo, že jsem se mohl teleportovat, teď už je to asi jedno, takže normálně vejdem do těchto dveří. Pokud jste tady poprvé, tak dostanete jako kacénu, pokud ne jako já, tak normálně dejte enter to kasino. Jakmile se dostaneme do toho kasína, tak je důležité, abyste u sebe měli už nějaký tikety, pokud je nemáte, tak si je můžete koupit. Já už jsem tady párkrát byl, tak si můžete všimnout, že už mám 1 milion tiketů. Je na vás, kolik těch tiketů budete mít u sebe, protože pak stejně budete jenom spamovat 2 tlačítka, což vám bude generovat ty tikety a prakticky za to bude to generovat i ty peníze. Takže já si teď nakoupím trošku tiketů, můžete tady dát třeba maximálně, takže teďka mi to dá 19 000 tiketů, dáme tady enter a mám koupených 19 000 tiketů. Teďka teda máme tikety hotový a musíme jít na jeden specifický automat. Ten automat je takovýhle písečnej, egyptský, teďka tam sedí nějaká bába, takže já teďka budu muset najít nějaký jiný. Proč zrovna tady tenhle? Je to z toho důvodu, že jednoduše vám dává nejvíc peněz, jo? Takže je to spíš taková hra o čase a o penězích. Takže tady dáme enter, dáme tady Ečko a už si můžete všimnout, že už se můžeme vlíst. Pokud by jsme byli bez VPNky v Česku, tak tady bude napsaný, tato možnost je uzamčená. A vzhledem k tomu, že jsme v Německu, tak se nám to odemklo. Teďka teda musíme zapnout naše mod menu a přejít tady dolů do online services a tady dát casino services a tady všechno zapnout. Takže to poslední zapnete, to prostřední zapnete a u toho prvního si můžete nastavit, kolik chcete, aby vám z toho automatu padlo. Takže já si tady dám to maximum, což je těch 50 000, dáme tady vložit vše, takže tab, beat max a potom dáme jednoduše enter nebo spustit. A jak si už teďka můžete všimnout, tak nám to hodilo 3 stejný symboly díky tomu modmenu a už nám to přičetlo 250 000 tiketů, protože se to nějak násobí ještě, nevím jak přesně, takže znovu klikneme na tab, znovu enter a zase nám to přičetlo 250 000 těch tokenů nebo těch tiketů. Ještě to uděláme párkrát, abyste viděli, že to opravdu funguje. No a takhle prakticky vy si můžete vydělat nekonečně miliard peněz, protože jakmile budete mít částku, kterou vy chcete, například já už tady mám skoro 10 milionů nebo 1 miliarda tiketů, nevím teďka kolik přesně těch nul tam je, tak je můžete prodat zpátky té bábě, u které jsme byli v tom shopu, za normální dolary. Takže ty peníze se nám budou generovat fakt strašně moc rychle. Je to tak 10krát lehčí a lepší, než si ty peníze dropovat normálně z modmenu, jak jste byli asi zvyklí. Takže teďka, jakmile máme tu částku, kterou chceme, tak můžeme normálně odejít z toho automatu a vrátit se tady k té bábě, která nám prodala ty tikety. A teď tam prodáme 16 milionů nebo 1600 milionů, nevím kolik teďka přesně tiketů, za normální dolary. Takže dáme tady speak, dáme tady tu prostřední možnost, což je to prodat nebo vyměnit ty tikety, dáme tady maximálně, dáme confirm a už si můžete všimnout, že nám to přičetlo 16 miliard nebo milionů dolarů na náš účet. A takhle to vy můžete dělat do nekonečna, do té částky, kterou vy chcete, abyste měli v té hře. To je tak všechno z tohohle videa, teď si můžete nakoupit všechno, co chcete, protože máte nekonečný zdroj peněz, dalo by se říct, takže už nemá cenu dělat mise a ostatní věci. Je to fakt zábava, doporučuji to minimálně vyzkoušet, pokud chcete mít fakt hodně peněz, tak třeba 2 hodiny to takhle mačkejte, po 2 hodinách by se měli mít tak, no prostě tolik peněz, že už to do konce svýho reálného života nevyužijete, i kdyby přidávali každý týden nový update a nový auta. Můžete si nakoupit všechno, co v té hře je, no. To už je pak na vás, co s těma penězou uděláte. Zanechte určitě lajkos, odběros. Nezapomeň se připojit na náš Discord, s kterým máš v popisku, pokud si chceš hrát GTAčkos. Nezapomeň mě sledovat na Instagramos, kde přidávám nějaký posty a měj pěkný den, čus.